Vítejte. Na začátku dubna se na ukrajinské frontě objevil nový pozoruhodný typ ruského obrněného vozidla – želvý tank. Stejný tank jako T-72 nebo T-64, jen s přídavným kovovým ochranným pancířem, zhotoveným ze střešní krytiny, mříží a pletiva. Co je to za Wunderwaffe a kolik tanků Rusku zbylo, se dozvíte z dnešního videa. Tank má výstižný název – želva, protože je ze všech stran pokrytý kovovým pancířem, kromě přední části, kde nenápadně vyčnívá kanón, jež slouží jako hlava improvizované želvy. Je všeobecně známo, že před začátkem války byly za hlavní hrozbu pro obrněná vozidla a především pro hlavní bojové tanky považovány protitankové raketové systémy. A za největší hrozbu byly pak považovány protitankové řízené střely třetí generace. Proti těmto střelám byly vyvíjeny systémy aktivní obrany. Ukázalo se, že hlavním nepřítelem obrněných vozidel jsou malé plastové drony, ty též kamikadze FPV drony, které nyní plní oblohu nad linií dotyku. Přitom náklady na FPV drony jsou řádově nižší než náklady, dokonce i na relativně levné protitankové střely druhé generace. Natož pak náklady na obrněná vozidla, na něž se FPV drony zaměřují. Samozřejmě jako vždy, akce vyvolá reakci. Zpočátku byla obrněná vozidla vybavená sítěmi a mřížemi a ty samozřejmě neposkytují 100% ochranu před drony, ale zvyšují pravděpodobnost přežití obrněných vozidel a komplikují práci operátorům FPV dronů. Postupem času se počet sítí a mříží na obrněných vozidlech stále zvyšoval, a to natolik, že některá bojová vozidla začala připomínat pojízdný kurník. Na beranidlech obrněných vozidel se objevily jednotky dynamické ochrany, na jiných systémy radioelektronického boje. Ani jedno z těchto řešení se však nezdá být zvláště účinné. Přestože se omezený počet ochranných krytů pro obrněná vozidla vyrábí továrně, většinu krytů ze sítí a mříží si stále staví vojáci jako dobrovolníci. Apoteózou protileteckých krytů pro obrněná vozidla byl vznik takzvaných želvých tanků, nebo jak říkají Rusové sami, car mangalů, když je chráněný tank téměř celý zakrytý ne sítěmi a mřížemi, ale celou konstrukcí. Zvenčí to vypadá, jako by tank vjel do garáže nebo kůlny, zasekl se v ní a pak prostě jel dál s kůlnou na střeše. V současné době je počet FPV dronů na bojišti takový, že pohyb v otevřeném terénu se stává prakticky nemožným. To vede k tomu, že útočné jednotky postupujících Rusů nejenže postrádají podporu přímou palbou obrněných vozidel, ale často není ani možnost rotace personálu při vezení munice a evakuace raněných. Mangaly zpočátku vykazovaly na ukrajinském bojišti poměrně velkou efektivitu, ale časem se ukázalo, že jejich nedostatky převažují nad výhodami. Takže nakonec je pravděpodobné, že Rusové od takové ochrany obrněných vozidel nakonec upustí. Navzdory primitivnímu provedení je samotná myšlenka rozloženého pancéřování v želvých tancích poměrně dobrá a už dlouho prokazuje svou účinnost ve válečné výzbroji. Rozložený pancíř je způsob ochrany vozidla, kdy je mezi jednotlivými vrstvami pancíře dutina. Když střela zasáhne první vrstvu kovu, je otupena a vychýlena z dráhy, takže při dopadu na hlavní pancíř je méně účinná. Ruské ozbrojené síly zřejmě doufaly, že plech používaný k opláštění tanků poskytne podobnou ochranu proti ukrajinským dronům. Drony nesou malé kumulativní nálože a protitankové miny, které nejsou schopny prorazit pancíř tanku, a proto se operátoři zaměřují na zranitelnější části. Krunýř želvých tanků by teoreticky měl tyto zranitelné části zakrýt a učinit bezpilotní letouny neúčinnými, zejména pokud je na želvým tanku ukryt také systém radioelektronického boje. Použití takového svařovaného plechového pancíře má ale i velké nevýhody. Velmi omezený výhled na bojiště, zpomalení tanku kvůli vyšší hmotnosti, nemožnost otáčet věží vozidla a v důsledku toho omezená schopnost vedení palby. Praxe používání želvých tanků ukázala, že jsou zranitelné a na bojišti jsou likvidovány. Byl zaznamenán nejeden případ,
kdy tank zabloudil kvůli omezenému výhledu. Problém Rusů spočíval v tom, že želví tanky představovaly technologické řešení konkrétního technologického problému obrany proti tisícům ukrajinských FPV dronů. Svařovaný pancíř blokuje FPV z většiny směrů a rádiové rušičky ruší signály pro ovládání a řízení dronů. Takto chráněny před hlavní ukrajinskou zbraní současnosti se mohly želví tanky relativně neohroženě pohybovat směrem k ukrajinským pozicím a svými předními válci odstraňovat miny, aby se další želví tanky s pěchotou mohly přiblížit k místu, kde probíhaly výsadky úderných skupin. A dokud Ukrajinci používali drony pouze k obraně svých pozic, byly želví tanky efektivně využívány jako odminovávací vozidla a obrněné transportéry pro ruské operace, zaměřené na okupaci nových území. FPV zakoupené za peníze z charitativních fondů a dodané dobrovolníky na frontu však nikdy nebudou plnohodnotnou alternativou dělostřelectva a raket. Takzvaný muniční hladomor byl způsoben několikaměsíční blokádou americké pomoci. Zároveň byly dodávky nábojů od evropských spojenců katastrofálně nedostatečné. Nemělo by se zapomínat, že Rusové používají střely a rakety nejen ze zásob Sovětského svazu a vyrobené ve vlastních továrnách, ale dodávají je i jejich spojenci Severní Korea a Írán. Ostatně munice z USA nakonec začala měnit situaci na frontové linii. Ukrajinští vojáci opět začali masově používat 155mm granáty a řízené protitankové střely doplněné o bezpilotní letouny. Tenká kovová střecha možná uchrání před několika kilogramy ze vzduchu schozených výbušnin, ale proti dělostřeleckému granátu je neúčinná. Když prorazí pancíř želvího tanku, může způsobit požár, který vozidlo promění v pec. Svařený kovový plášť navíc posádce znemožňuje únik. Nyní se na internetu stále častěji objevují záběry zničených ruských želvých tanků, což znamená, že se Ukrajinci naučili, jak se jim úspěšně bránit pomocí protitankových zbraní. Na těchto záběrech můžete vidět, jak byl jeden ze zmutovaných tanků zlikvidován. A na těchto záběrech můžete vidět úplné schoření Mangalu. Video bylo natočeno poblíž Bělogorovky v Luhanské oblasti. A tady kamikadze FPV dron zasáhl ruský želvý tank v obci Novovodianoje v Luhanské oblasti. První dron tank zastavil, další dva drony prorazili pancíř a zapálili. Takový tank odolá buď dvěma nebo pěti dronům, včetně nepředvídatelných ztrát. Takže dodávky dronů jsou i nadále pro frontu nesmírně důležité. Na scénu přichází další Mangal, který by měl bez problémů překonat minové pole a prorazit si cestu k útoku. Ale něco se zjevně pokazilo. Používání želvých tanků tak po nějaké době nejspíš zmizí v propadlišti dějin rusko-ukrajinské války. Mnoho lidí dnes zajímá otázka, kolik má Rusko tanků a zda se jejich zásoby někdy mohou vyčerpat. Na začátku invaze na Ukrajinu disponovala ruská armáda téměř největším počtem obrněných vozidel ve srovnání s ostatními světovými armádami. Většina z nich připadla ruským ozbrojeným silám po rozpadu Sovětského svazu. Podle renomované ročenky The Military Balance měla ruská armáda ještě několik měsíců před útokem na Ukrajinu ve výzbroji více než 3400 tanků T-72, T-80 a T-90 a dalších 10200 se nacházelo na základnách v různém stupni zachovalosti. A to nepočítáme starší modely T-54, 55, 62 a 64, z nichž některé by mohly být rovněž uvedeny do bojeschopného stavu. Kromě toho Rusové disponovali 9220 bojových obrněných vozidel pěchoty, nepočítaje 8500 kusů ve skladových základnách. V důsledku toho za dobré dva roky bojů ruská armáda pouze podle vizuálně potvrzených údajů k 3. dubnu 2024 ztratila 2878 tanků zničených, poškozených, opuštěných nebo ukořistěných ukrajinskou armádou jako trofeje. 84% z celkového počtu ve službě na začátku roku 2022. Ztraceno bylo 812 tanků T-80 různých modifikací, zatímco podle autorů ročenky Military Balance bylo v době invaze ve výzbroji ruských ozbrojených sil pouze 580 tanků tohoto typu.
To také svědčí o tom, že Rusové aktivně snižují své zásoby obrněné techniky. V rozporu s tím, co tvrdí ruská propaganda, se dnes v Rusku téměř nevyrábějí nové tanky. Ruské tankové závody se zabývají především opravami, odkonzervováním a modernizací strojů vyrobených v předchozích desetiletích. Vojensko-průmyslový komplex produkuje ročně 800 tanků různých let výroby a modifikací. Pouze tank T-90 lze klasifikovat jako tank vyrobený od samého začátku. Jeho výroba v plném cyklu se zachovala v Uralvagon závodu, který montuje až 6 vozidel měsíčně. Stejný obrázek lze vypozorovat při analýze údajů o počtu bojových vozidel pěchoty. Na začátku války jich Rusové měli zhruba 6570 plus dalších 8500 jednotek BMP 1 a 2 ve skladech v různém stupni zachovalosti. Během 2,5 roku ztratila ruská armáda nejméně 3709 bojových vozidel pěchoty různých typů. Skutečnost, že Rusové mají velké problémy s doplňováním ztrát obrněné techniky, dokládá americká vyšetřovací skupina Covert Cabal. Na satelitních mapách skupina zaznamenává postupné vyprazňování základen ruských obrněných vozidel. Na začátku roku 2024 zveřejnila The Military Balance svou výroční zprávu, ve které uvádí, že Rusové mají 1740 tanků, z toho 220 moderních T-90, 200 zastaralých T-62. Analytici zase uvádějí, že ruská ofenziva je přišla draho a od dubna 2024 má ruská strana na bojišti asi 1300 tanků. Porovnání těchto údajů se ztrátami a rychlostí výroby a modernizace tanků ruským vojenským průmyslovým komplexem dospěli analytici k závěru, že ruským ozbrojeným silám zbývá dostatek tanků na 2 roky aktivních bojových operací. A to je pro dnešek vše, přátelé. Dejte like, pokud vás video zaujalo, pište komentáře a brzy opět na viděnou.